Takže čau, ten Lord.cz. Já tě vítám u mého dalšího videa. Dneska to bude z Murder Mystery a jsem tady s mým kamarádem Šimonem. Můžeš pozdravit? Čus lidi. No a dneska budeme, jak už jsem říkal, hrát Murder Mystery. No a já jsem jako vždy insane. A co seš ty? Nechal na ten je vrah? Ten je vrah? Je okej. Ne, je okej. Ty šerec, no. No, nejsem. Kam co to vybrali sama, bude ti úplně. Ano. A nevím proč, ale jsou tu furt velikonoční vajíčka, i když už je, nevím co, červen. No. Já vím, já mám komu 10%. Plus já si jdu pro návěčku, vydržte. A vrah, tu vrah, ta blondětá typka je vrah. Už jsem tady. Tak to je all good. Tebe zabila už. Ne, já jsem tu schovaný. Já jsem u grilu, sedím a jsem zabugovaný. Já jsem v té tajné místnosti u repráku. Už. Nebo spíš Tak to jedu. spíš za reprákama. Co? Že jsem spíš za reprákama. Juj. Pomoc. No, zabila A mě. jo, mě taky na to mě to hodila. GG. GG. Ej, to spočítáš. V kapku YouTube. Co? V kapku YouTube. Aha. Jsem Já jsem emocen. insane. Já taky. Jsem tady u tebe. Ježišmarja. Čau. Já jsem radši tu spolu. Jo, týmka je. Seber když tak zbraň. Ne, do potkínka. Ale na to je takový nápadný, protože ona má jednorožce. Zatím nečem. Jo, no. A jdu spektit. Já taky prostě tě tu nádherku prostě. Hele, tady můžem. Kam ona to ani neumí chodit, nebo co? Já to taky neumím hodit. Já jo, je to Ečkem. Hele, takže doufám, že je lepší zvuk, protože jak už jste asi možná viděli, vydal jsem nový short, že jsem říkal, že dneska mi přišel nový mikrofon. A takže samozřejmě. A nějaká bude hero asi za chvíli. Jo, no. A samozřejmě pokud se vám tyto videa líbí, budu rád, když se necháte like, odběr a zvoneček. A já jsem mrtvej. Byl jsem šerif, takže já to jdu tancovat. A Pozdravím lidi. to byl Murder. Já chci říct, No. že já mám Instagram
Jo. se tohle video vydá, tak já hned do popisku napíšu moje jméno na Instagram a budu dát follow. Sice tam nenatáču, ale byl bych prostě rád, protože my za mým takovým kamarádem jedním to pořádáme, kdo budeme mít jakoby víc followů a chtěl bych to vyhrát, protože hraje se o něco prostě. Jo, takže jak jste slyšeli, můžete tedy Šimonovi dát follow na Instagram. Jeho Instagram vám samozřejmě dám do popisku videa. A jestli chcete, tak ještě, když prosím to, ticho, já tam chci říct ten Instagram, jo? Jo, takže samozřejmě, pokud chcete dát follow tady Šimonovi na Instagram, tak vám samozřejmě jeho Instagram dám do popisku videa. A jestli chcete teda, tak tam můžete dát follow, jak už jsem říkal. I got AK-47，是你的标准吗 ？Baby， 我压的有一些稳，你有什么质疑他 ？Baby， 现实里有一些人，装的有一些狠，他们诱惑不敢在外面发，只敢在家里跟马子结婚。 Ticho. Já 5%. Já jsem innocent, asi určitě. Jak asi? Vajíčka, takový ne? Vajíčka. Ne, jo, já jsem like ty typky, jak jsem myslel, že to je murder. Taky kam se zastřelila. Jo, aha, tady Borka je. Typka je tady. Ne, mě zabila, na mě hodila ten nůž, co? Sakra. Já, kamarád. Poslouchejte, ASMR.
hejbat. Jo.